ADHD je úžasná porucha. Na jednu stranu je váš život sluníčkově krásně duhový plný jednorožců a na tu druhou stranu... Voj, nekonečná temnota, prázdnota, hříše našeho pána, stvůry tisíce tváří, smrtelníků, podpůl se jeho velikosti. Hello there. ADHD je kompletně porucha spousty protikladů, prostě dynamiky, všechno nebo nic. Nemůžete usnout, ale nemůžete ani vstát. Neumíte se soustředit, ale zároveň dokážete hyperfokusovat u počítačové hry klidně 12 hodin v kuse. A to klidně bez přestávky na navštívení toalety. Hele, být tebou, tak z té láhve bych nepil. A co je to vlastně ADHD? ADHD je neurovývojová porucha, která se typicky projevuje nepozorností, impulzivním chováním či hyperaktivitou. O nich doprovodných jevů je ovšem nespočet a na ty se společně podíváme v tomhle videu. Než na to zapomenu, zanechte odběr na tomhle kanále, popřípadě tohle video můžete sdílet, hodit sem like nebo napsat nějaký pěkný komentář. Zdravím lidi, říkám si Felán a tohle je můj klasický průvodce životem s ADHD, Full HD, 4K, hele veverka! Složitou částí života pro člověka s ADHD jsou rána. Protože nejenom, že se nedokážete vykopat z postele, ale jsou pro vás složité každodenní úkony a to do takové míry, že možná nedorazíte do práce nebo do školy, protože vám pozornost neustále někam uniká. Jdete si vyčistit zuby, najednou zjistíte, že je šuplík koupelně uvolněný, jdete tedy pro šroubovák, ale zjistíte, že se někam ztratil. Jdete teda za sousedem, ten ale už není doma, vyrazíte tedy na cestu do města. A tak se to kupí, až skončíte opět doma, kde se snažíte ze všech nich, co máte, vyčíst důkaz o tom, že žijeme v simulaci. Proč jsi dneska nepřišel do práce? Snažím se vyčistit zuby, co pak to nevidíš? Ale když už do té práce či školy nějakou záhadu dorazíte, tak to většinou taky není úplná idylka. Za prvé dozajista přijdete pozdě, za druhé určitě jste na něco zapomněli a za třetí určitě v ten den ještě něco posadili. Dost často je pro vás práce delší než pro obyčejného smrtelníka. Ty vole, zasloužil bych si pauzu. Jak dlouho to pracuju? Ty vole, 5 minut! Oh. A co se týče školy, dost často nestíháte, odezdáváte úkoly pozdě a pokud už si naplánujete, že celý den budete dělat něco do školy, dopadá to asi nějak tak. Jsem tak unavený. Dneska to neklapne. Korupičku. Už je hned, měl bych jít spát. A z ničeho nic vás chytne vlna energie a motivace. Mám nápad na tu esej, co jsi chtěl napsat. Neustálým každodenním příkořím patří i neustálá ztráta osobních předmětů. Moje čepička je nejlepší. Super. Moje čepička je nejlepší. Tak čau. Téhož dne, večer. Kde máš svou čepičku? Jakou čepičku? Ty vole, kde mám klíče? Máš je v ruce. Permanentně zapomínáte na úplně všechno, na co jenom jde zapomenout. Jdu pro mlíko, musím koupit mlíko, musím koupit mlíko, nesmím zapomenout na mlíko, kupuju mlíko, musím koupit mlíko, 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 mlíko. Ty vole, nemám to mlíko. Náhle se vám mění to, na co máte zaměřenou pozornost a absolutně svoji pozornost nejste schopni kontrolovat. OK, tady mám nějaký zdroje k té eseji. Co to je? Jej, kuťátko. Tak si přečtu jeden článek, to mě nezabije. Téhož dne, večer. Už jsi napsal tu esej, kterou si potřeboval dneska napsat? Na jednu stranu tady nejste schopni normální práce, ale na tu druhou stranu jste velmi kreativní a naopak schopni hyperfokusovat u věcí, které vás baví, po případě už zmíněných videoher. Ty vole, to je z meškaných hovorů, co se kurde? No co se děje? Ty žiješ? Ty vole, co bych nežil? Ještě kolik hodin jsem ti to nezvedal? Hodin? Ty mi to nevedeš půl roku! To jsou ale světlé výjimky, protože většinou vás dožene prokrastinace. Nejhorší na tom je, že odkládáte i věci, které reálně chcete dělat a dosti často podléháte klasické sebeklamačské frázi udělám to zítra. Berete si zde přítomnou Kunhutu Vrabcovou? Necháme to na zítra?
Zkrátka nedokážete žít ani sami se sebou. A co teprv, když jsou ve vašem životě další lidi? Kamaráde si paradoxně hledáte celkem jednoduše, absolutně náhodně a za kamaráda jste schopni přijmout absolutně kohokoliv. Čau, randomáku. A ty jsi můj kámoš. Já nechci! Takové počínání končí tím, že máte stovky přátel, tisíce známých, až si nakonec musíte vyjít seznam všech známých a přátel, abyste na nikoho nezapomněli. Pokud už nějaké přátele či sociální kontakty máte, je velmi těžké si je udržet, protože dost často v komunikaci jste impulzivní a dost často mluvíte rychleji, než vůbec stíháte myslet. Co myslíš, jak vypadám? No já si myslím, že... Proboha, co jsem mu řekl, že brečí? Ježíši, co říká? A proč tam hluba pořád mele? No a nebo trpíte ohromným oversharingem. No a když jsem byl malinký, tak jsem spadl mamince hlavou na beton a měli jsme to těžký, protože jsme neměli moc peněz a museli jsme jít zbytky od sousedů. Můžete prosím vás přestat? Já vás vůbec neznám. Na jednu stranu dokážete lidi ohromovat tím, kolik random znalostí je ve vaší hlavě. Víš, že jazyk plejtváka obrovského váží víc než dospělý slon? A jak tohle všechno víš? Jednoduše, mám ADHD, internetové připojení a nulovou sebekontrolu. Na druhou stranu všechny iritujete a to hlavně svojí neschopností přijít někam včas. Pardon, že jsi se spouzdila. Já jsem na to zapomněl. Pohoda, ale už si vlezte do rakvičky, váš pohřeb má spoždění. Ostatní iritujete i svým zapomínáním na absolutně běžné věci. Já prostě nechápu, jak mohl zapomenout na ty moje narození. Dnes v době upozornění, kalendářů, snad není idiot, ne? Mezitím, on. Upozornění na čurání nastavený, budík na vyčištění zubů zapnutý, budík na nezapomenutí pitného režimu rovněž. Okej, okay, to bych mohla zvládnout. No a pak jsem jí řekl, že... Já umírám. Zavolej záchranku. Vyběhnu na signál, zavolám ti. Co jsem to chtěl? No nic, tak si aspoň zajdu na procházku. Taková malá procházka. Nikdy nikoho nezabila. Ale i neschopností udržet pozornost konverzace, ať už je jakákoliv. Když jsem byl malej, tak všichni mi nedávali prostor, prostě rodiče. Aha. Já jsem chtěl, aby mi... Jak se asi prováděla resuscitace žirafy, když má ten krk a hrudník tak daleko od sebe? Posloucháš mě vůbec? Pro mě je to fakt důležitý. Jo, poslouchám. O čem jsem to teda mluvil? Nejhorší na tom je, že když máte ADHD, tak jste citliví, máte empatii, ale dosti často si toho nikdo nevšimne, protože jste úplně mimo. A pokud už omylem neurazíte někoho okolo, tak dost často se urazíte vy sami. A to ne proto, že by vám někdo něco udělal, ale protože trpíte mocným overthinkingem. Moc dobře jste uvařil. Myslí to vážně? Ne, nemyslí. To je určitě sarkazmus. Podívej se na ten jeho mohrdavý obličej. Div, že nebije, on se ti vysmívá. On se ti normálně vysmívá, nenej ho! Třeba na ser, kretén. Když už se rozhodnete, že trapasu bylo dost a radši se schováte zpátky domů, tak vaše situace se stejně nezlepší. Například podlehnete své impulzivitě a za poslední peníze si koupíte něco, co absolutně nepotřebujete. Sběratelky se ale nepočítají, protože ty potřebuje. Jo, ňuňku. Začnete z ničeho nic rešeršovat nějaké téma desítky hodin a je vám to absolutně k ničemu a vlastně ani nevíte, proč to děláte. Popřípadě podlehnete úplně novému koníčku, do kterého v rámci dvou týdnů investujete tisíce a pak to dopadá nějak takhle. Konečně už můžu začít natáčet. Mě už to nebaví. Je to zkrátka život, který je složitější než život běžného smrtelníka, ale máte oporu, protože kamarádi, přátelé a rodina se vám snaží pomáhat. Já jsem na to zapomněl. Tak prostě nezapomínej. Výborná rada, děkuji ti za ní. Prostě si přenastav mozek, udělám to zítra a udělám to dnes. To zní perfektně, to vyzkouším. Ale až zítra. No a zkoušel si používat? Jo. Já nedopověděl. Diář. Yes. Kalendář. Yep. Budíky a upozornění. Co to je za budík? A jaké jsou skutečné rady, které by mohly pomoct? To nevím, na to jsem ještě nepřišel. Pokud ale máte něco vy, nezdráhejte se a napište mi to dolů do komentářů, protože já už ten život nedávám. Zároveň pokud jste normální jedinci, kteří nemají diagnostikované ADHD, tak mi dolů do komentářů napište, jestli jste se v nějakým z těchto bodů našli, protože pokud ano, mám pro vás špatnou zprávu.
Všechen život i život ADHD skýtá spoustu skrytých tajemství a pokud tuhle cestu chcete absolvovat se mnou, tak budu rád, když zanecháte odběr na tomhle kanále. Říkám si Felán, tohle byl můj klasický průvodce a já se na vás těším zase příště. Čus!